Přes nejvyšší kamenný most v Česku projíždí Posázavský Pacifik. V Jílovém u Prahy je z hlavního nádraží za hodinu a jen 6 minut chůze od zastávky v části Kabáty stojí váš dům. Kromě vlaku máte před domem zastávku autobusu s přímou linkou na Benešov. Odříznutí od světa tu tedy nebudete. Nastal čas převlíknout kabát a pořídit si konečně za příznivou cenu dům se zahradou kousek od Prahy. Venkovské stavení odpovídá dispozici bytu 3+1. Topí se tu elektrickými přímotopy. V obývacím pokoji si ale můžete přistavit kamna. Z ložnice máte výhled na předzahrádku a v samostatném mysliveckém pokoji s lustrem z paroží je u země trezor na vaše poklady. Koupelnu si jistě upravíte, ale vchod do sklepa z ní nepochybně nezazdíte. Čerpadlo ve sklepě je napojené na studnu s pitnou vodou. Kamenný dům je okny orientovaný na severovýchod. Vedle obytné části je navíc dílna s garáží. Největší překvapení vás ale čeká za domem. Zahrada totiž zabírá 90% z celkové plochy 1940 metrů čtverečních pozemků. Můžete tu směle dostavovat nebo se jen kochat výhledy do údolí s Jílovským potokem. Zahrada už převlíkla kabát na zimu, ale na jaře mám vyrazí dech. Tak se brzy ozvěte, protože domov je jen jeden, je to vaše realita.